Bylo to nádherný a já mám strašně moc ráda to, jak se navzájem podporujete. Koukám tak jako na vás do toho zákulisí tam, jak si navzájem fandíte, jak tam spolu trsáte. Líbilo se mi moc, byla to skvělá plejáda úžasných českých zpěvaček. Dneska to bylo teda úplně nádhera. Byla jsem i na odpoledním workshopu a to byla teda jako pecka taky, takže tady s Petrou a ještě s Mirkou skvělá jako akce. Já jsem byla taky na odpoledním workshopu, tam jsme si to užili, to se vždycky hodí pro amatérské zpěváky. Nejvíc mě bavila ta rozmanitost, každá zpěvačka je jiná a originální. Já se moc těším, jaký zpěvačky budou na volume 3. Každý ročník skvělej, prostě výborně organizovaný. Letos konečně jsem se stihla přihlásit i na workshop a strašně se mi to líbilo. Jsem moc nadšená, děkuju moc. Já jsem dojatý a nadšenej prostě, protože z těch původních tvoreb ty mám rád, protože to si myslím je potřeba víc než cokoliv jinýho. To je prostě úplně úžasný a je úžasný, že to existuje, protože svět je ještě občas někde v pořádku, že? Což je vidět. Děkujeme moc. Ano, prosím, rádo se stalo. A těch 199 korun to dostanu.